Dnes si ukážeme možnosti editace prvku v Advanced Designu. Podíváme se na základní operace, jako je posouvání, rotování, zrcadlení, kopírování prvků, uzlové modifikace. Dále si ukážeme, jak jednoduše vytvořit konstrukční prvky vytažením například z úseček nebo z křivek, jak vytvořit otvor do plošného prvku, jak upravit lokální souřadnicový systém a jak oměřovat vzdálenosti nebo úhly. Nástroje pro editaci prvků naleznete na panelu nástrojů úpravy nebo v hlavní nabídce upravit v části CAD. Pro operace, jako je přesouvání, kopírování, Advanced Design disponuje rozšířenými dialogy, které kromě těch základních operací nabízejí i některé další funkce, které si ukážeme. Dialog pro posouvání nebo pro kopírování obsahuje dva režimy, buď je to posun nebo kopírování v posunu, v translaci, anebo v rotaci. Tyto dva režimy můžete navzájem taky zkombinovat. V případě zadání vzdálenosti pro posun, tuto vzdálenost můžete zadat souřadnicema, přičemž jednotlivé souřadnice oddělujete mezerou. Předtím, než operaci potvrdíte, můžete si ji zobrazit v náhledu. Pokud chcete vzdálenost zadat graficky, můžete použít tuto ikonku a v pracovní ploše pak zadat vzdálenost. Kromě tohoto režimu, kde vektor definuje i vzdálenost, můžete využít druhý režim, kde vektor definuje pouze směr a vzdálenost zadáte v dalším poli. Prvek můžete přesunout do jiného systému, než ve kterém se aktuálně nachází, a funkce posun uzlů s vazbami je jakýsi ekvivalent k funkce stretch protažení. K tomu, aby šlo tuto funkci použít, je potřeba v uzlech, které chcete protáhnout, vytvořit geometrické body. Ty pak vyberete. A v dialogu pro posouvání vyberete posun uzlu s vazbami. Tímto způsobem můžete protáhnout prvky. Rotování prvku můžete provést v tom samém dialogu jako posouvání. Přepnete pouze režim na rotování. Definice rotace je ve třech krocích. Nejdříve definujete počátek osy rotace, dále její směr, můžete zadat i graficky nebo ručně. A zadáte úhel. A takhle tento prvek můžete natáčet. A pokud by byla neaktivní možnost změnit orientaci průřezu, tak by se prvek sice natáčel, ale orientace průřezu by zůstala stejná. Co se týče kopírování, dialog nabízí některé další možnosti. Především je to nastavení počtu kopií. Můžete takhle skopírovat násobně tento prvek. Můžete vybrat režim, kdy vzdálenost definovaná vektorem se rozdělí na zadaný počet prvků. Případně třetí možnost, kde definujete pouze směr vektorem a vzdálenost zadáte v dalším poli. Tato možnost je vhodná například pro vytváření pole vaznic. Podobně režim rotace, kromě rotace, kde úhel definuje přírůstek, můžete rozdělit celkový úhel na zadaný počet prvků. Prvky můžete kopírovat v případě zatížení do konkrétních zatěžovacích stavů nebo
a vytvářet nové zatěžovací stavy. Stejně tak můžete vytvářet nové systémy anebo kopírovat prvky do jiných systémů, než ve kterých se aktuálně nachází. Pro zrcadlení můžete využít tento dialog, kde si můžete vybrat zrcadlení podle roviny nebo zrcadlení podle osy a můžete zrcadlení kopírovat anebo pouze ten prvek ozrcadlit. Třeba v případě tohoto plošného zrcadlení podle roviny zadám polohu roviny zrcadlení a vyberu rovinu, podle které chci zrcadlit. V tomto případě by to byla asi rovina YZ. A tímto způsobem prvek ozrcadlit. Kromě těchto pokročilých dialogů Advanced Design zde má k dispozici ještě ekvivalentní funkce, které jsou trošku zjednodušené, neobsahují tolik možností a nemají třeba možnost toho náhledu. Pro úpravy prvků můžete využít uzlových modifikací, takovým potahováním za uzly. A tato operace má vazbu na přepínač povolit modifikace uzlů. Pokud tento přepínač vypnu, pak potažením za uzel prvek přesunu. Takže pokud by se vám dalo to, že nemůžete upravovat uzly prvků, je to nejspíš tím, že máte tento vypínač vypnutý. Pro kopírování můžete využít taky takovou velice rychlou možnost kopírování. Zmáčknete a držíte klávesu Ctrl a prvek volně kopírujete v pracovním prostoru. Advanced Design obsahuje taky funkci pro rozdělení prvku. V tomto případě je potřeba vytvořit rozdělující prvek, třeba úsečku v rovině desky, a výjmutí části prvku, zkrácení nebo prodloužení, případně vytvoření zaoblení, které funguje buď na dva liniové prvky, anebo taky na hranu plošného prvku. Pro rychlé vytvoření konstrukčních prvků můžete využít taky funkci pro vytažení. Můžu použít teď tento liniový prvek, zadat vzdálenost a tímto způsobem z něj vytáhnout stěnu nebo plošný prvek dle zadaných parametrů. Tato funkce je ale velice šikovná v případě, že si načtete například půdorys z DXFka a jednoduše vytažením, v tomto případě zadám vektor ve svislém směru, ve směru Z. A velice rychle vytáhnu všechny obvodové stěny. V případě, že bych měl pro vytažení vybraný bod, vytvoří se liniový prvek. Tak nyní si ukážeme, jak vytvářet otvory v plošných prvcích. Já jsem si proto už vytvořil definiční křivku. Jedná se o křivku, nebo může to být sada čar, které vytvářejí uzavřený tvar a musí ležet v rovině toho plošného prvku. Pak stačí jednoduše vybrat tuto křivku a zde použít funkci vytvořit otvory. Takhle jednoduše vytvoříte otvor v desce. Otvor můžete odstranit vedlejší funkcí odstranit otvory. Není možné v Advanced Designu vytvořit otvor z křivky, která leží na hraně, nebo z křivky, která je mimo ten plošný objekt. To znamená, nemůžete takhle jednoduše vytvořit nějaké vykousnutí. Musíte si ten
polygon vytvořit znovu. Když se vrátím k tomu svému půdorysu načteného z DXF, můžete tuto křivku použít taky pro konverzi buď na pruty, na liniové prvky, anebo pro konverzi na plošné prvky. Tímto způsobem jsem rovnou velice rychle vytvořil desku. Takhle. U prvků, jak liniových, tak i plošných, hraje třeba pro kontrolu výsledků a pro nějaké lokální nastavení taky roli souřadnicový systém. Ten si můžete jednoduše upravit tak, že prvek vyberete, kliknete pravým a z místní nabídky vyberete změnit lokální osy. U plošného prvku, když kliknete dál pravým tlačítkem myši, tak se nabízejí všechny dostupné orientace souřadnicového systému na prvku. Pro oměřování vzdálenosti můžete využít funkce z nabídky editace dotazy, oměření délky, případně měření úhlu. Přičemž ten úhel se zadává v postupu konec, vrchol a druhý konec.